Hezký den vám všem, milí přátelé, kteří se, ať už s železnou pravidelností nebo jen čas od času, setkáváte při svých cestách s tramvají. Pro vás jsme totiž v televizi RTM připravili 10dílný seriál obsahující, jak už z názvu našeho pořadu plyne, 10 základních pravidel platících při setkání s tímto svého času technickým zázrakem, který nám dnes již zevšedněl. V úvodní 5minutovce bychom vás chtěli seznámit. S vaším dovolením tedy, toto je zatím to nejmodernější, co po libereckých kolejích jezdilo. Nízkopodlažní tramvaj RT6. Její rod sahá v našem městě o více jak 100 let nazpátek, a to až do roku 1897, kdy bylo kolejemi o rozchodu 1000 mm propojeno vlakové nádraží s Lidovými sady. Následujících více jak 100 let přineslo tramvajím v Liberci chvilky světlé i ty horší. Toto téma je ale předmětem jiného pořadu, který, mimochodem, v nabídce programů televize RTM najdete také. Dnes jezdí po Liberci a blízkém okolí pod hlavičkou dopravního podniku města 62 vozů a vy máte možnost využít daných služeb při jejich 38 zastaveních na zhruba 40 kilometrech tratí. A nabídka služeb je opravdu široká. Velkou oblibu si u cestujících získal systém předplatného. Další součástí nabídky jsou jízdenky přestupní a praktickou zůstává možnost případného zakoupení jízdenky přímo u řidiče soupravy. Chceme-li stručně promluvit o budoucnosti tramvají v našem městě, je na místě zmínit probíhající rekonstrukci tratí na trase do Horního Hanychova i na Jablonecké lince. S tramvajemi se počítá i při realizaci projektu Regiotram. V jehož rámci by se tímto druhem hromadné dopravy mohli cestující přepravovat nejen uvnitř měst, ale i mezi městy samými. To už ale znovu odbíháme od tématu. Naše dnešní první setkání mělo sloužit coby úvod k novému seriálu pořadů, ukazujících či jen připomínajících, jak co nejlépe a nejbezpečněji využít ten úžasný vynález zvaný tramvaj. Tak tedy šťastnou a příjemnou cestu. Už dnes se těšíme na naše příští setkání.